Pan Odvárka je tady, tak to je dobře. Dobrý večer a podíváme se tady. Tady tohle americký fanoušek našeho hokejisty Jakuba Vrány, který si zjistil, jak Jakuba podpořit a napsal: ahoj Jakube, zlom si vas. A vas napsal ještě sesel. Školní psycholog ukončil 36. svou činnost ve škole. Zřejmě se odebral do blázince. Tak. Tohle je moc hezký. Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les. Tam víly chodí v župánku, ty odvážnější bez. K tomu napsala paní učitelka: nastupující pubertu řeš v jiných sešitech. A tohle to je, prosím vás, moc hezký. To je výběr knih ve společenské místnosti v nemocnici Chomutov. Lidé v zoufalství, přišel si zemřít. Tohle je taky dobrý v kontextu tohle. Jste si jist, že jdeme stále dobře, praotce Čechů? Praotče Čechů? Tak, to by bylo všechno.